Zátočítkem, teď pod váma. Z jaké strany, zleva nebo zprava? Zatačítkem, teď nevím, teď už proč podle mě jako změnil pozici. To jo, ale kde byl, abych viděl. Nevím, zatačítkem, proč za to budovou. Vidím, je tady pořád na úplně stejném místě, krysí se prostě upalet. Nehýbe se vůbec nikam, pořád je na tom stejném místě. Já jsem píča slabá. Umřel taky? Ne. Ale dostal iba hit. Má hit z kuše? To píča zdechnout, ne? Ne! Sekl jsem to do píče právě!